It doesn't matter how many times you throw your magnet. What's important is what you pull out. Je pravda, že na... Že furt toho, že už jsme taky měli největší štěstí minulý. Aha. A to bylo nic, no. Možná jo. Tak jo. Musí konečně na hodiny. Co? Jsme byli trošku dál. Je co mám? Tak. Jo. Jo, mám co. Ale... Čekej, jsem to ztratil. Takový štít. To klouže, jo. To asi nedá. No. Myslím, že jsme od sebe 30 metrů. Ty já už to mám. Tyko. Tohle zase kolejnice. Jo. Tak to máme druhou už. Super. Co to Ale víš, je? co budeme dělat? To jsme malý. Co to je? No. Budeš špinavice, je šaj na to. S těma rukavicema, jo? Tohle, Radečku, to jsme tady vytáhli posledně. A podle nějakého světlaznalce. Místního. Nějaká kolejnice. Už to opráchnem. Co je pole potýla? Mega moc hovno. To nejsou hovna, to je bahno. Já Dobrý? Jo, počkej, budu. Počkej. to ještě spláchne tohle, abych mi tam... No, tak na první nához dobrý. Kapčík. Tu? Podložil, ať to nespadne. A dobrý, to už je čistý. A to je větší kus než posledně, Já ne? myslím si. Jo, určitě je větší. Ještě bychom to mohli spát. Čeho? Jo, tak jako to se dobře teda zahá. Jo? A já taky, já mám pocit, že mám další kus. Jo. Aha. Jen bude... Nepotřebuji hák. Pozor, dokonce mám něco malýho. Fakt? Co tam máš? Ukaž. No jo, vidíš, to máš tyčku. Mariana, vypadá, že tady to bude víc, jsme to máme co opětán, ale To zkouš, tam určitě co bude ještě. A někam musíš zavízit na tohle. Taky mám. A klouže to. tak jako mega moc. Aha.
No to musí vytáhnout z toho bahna a pak co dobře chytí, no. Pak to bude v pohodě, ale. Ale, podívejme, co z toho vytáhlo. To vypadá jak zámek na kolo. To je takový ten... Asi to je fakt jako zámek na kolo. Víš, jak byl takový ty starý, jo. Jo. Tohle asi tak. Jo, všechno kolový co najdem, tak do těch belíků, jo. Jsem nezval žádný belík jako na odpadky, co a tady nějakou. Jo, to můžeme použít ten zelený, víš, tak. Jo. Počkej, ten to nemám na oplakování, jo, mě bych naházel. Tak to začnu do toho druhého, když máme. Tak já to hodím sem, ne? No. Jo. Kámo, když to by bylo dobrý, kdyby tohle dávali policajti jako veřejnou prospěšnou práce. To ne, to by tady nic nebylo. To je pravda. A musel by si spáchat nějaký zločin, aby... To je taky pravda. Víš, kdyby jako na to dávali nějaký plat, viď? Jako jen tak, že tady lovíš třeba bordel 2 kila na hodinu. Tak to bylo moc hezky. No to je také, že mohl. To je jako čistíčko takhle. To bych tady byl pečený vařený. To jo, no. 8 hodin denně, jak to má 16 stovek. 8, to aby tady byl třeba 12, 14. Dvojku plus ještě všechno, že zase můžeš nechat. No, to bylo dobrý. Král v zimě teda nic moc job, no. Tak si měli se chodili teda do Primestru, no. Počkej, než to lovíš, protože na to chci hodit někam tam. To je jednoduchý, ok. Já to taky obejdi. A hoď si to tam. A to tak nesmí zapomínat, že jsem tady pátý, jo? To jsem teda hodil, no. Si zavoláme odtahovku. Máme tady 3 tuny železa. Tak to by se asi za 3 tuny železa by se odtahovka i vyplatila, viď? No, tím, že mě hodne odrychlovat do letadla dostala 3,5 tisíce. No a tak dobře, jak si vynásob 3,5 tuny krát 4, že jo? Nebo jakoby 3500 kg krát 4, že jo? 3-4 koruny. Takže ono... To zbylo byl? To tady leželo. To stojí, to leželo. Jo? Jako jo, ale tak to už bych radši zavolal někomu známému. Třeba kámošovi, ať vezme vozejka přijede sem, on to se má asi v bočku cesty. Jo. To by mě vyšlo efektivně, výhodněji teda, no. Nebo bych zavolal mámě třeba, do bráchy a takové. Odtahovka je ta poslední možnost, co bych volal, to jsou strašný věci. No to jo. Co tady máme? Ty nemáš koule, dej? Nemám. Nějaký hřebík s kamením. Aha, co to? To je minimalistická verze naší velký tyči. Vidíš, taky má zkusenou špičku a... To je dětská verze, jo, říkáš? Přesně tak. Marečku, ne. Já vím, že chceš pomoct, ale je to docela jako daleko od vody, jsi malej, nechci, abych tam spadnul. Taky jsem docela koukal tady, co jsem No. Jo, elektrický parní kouří, jo. To je nějaký prestižnější párník. Taky pěkně smrdí. Co teda? Na to jsme koupili špatnou. Ale to... My jsme tady koupili číslovou, je tady kompresor. To jsme měli za pod vodou. A to by byla docela sranda. To bych se klidně vykoupat čel. Teďka, jo, to bude docela studený. To jo, ale voda bude studená už. Ty tady taky něco ukraje. Já tady mám takhle, taky tady mám prostor a tam vždycky něco se zachytím. To je jenom jedna velká věc. Nebo no. A teďka prostě cítím, jak z toho držím. Tak, teď to mám. Ale to povolí tady. No, takhle zhruba. To je taky něco, ne?
Táhneš to, viď? Jo. Tak, jdeme spolu. Trošku, ale pořád to nemá. Ty jo, pěkně to stěžko. Jo. Jako dobrý výtah. Jo, hele a to je větší kus, ne? Jo. OK. Jo, tak máme tamto. Máme štěstí, Tak že jo. máme ten náhozák. Počkej, posunem to ještě víc sem. Ty. Tam ti říká, tam je něco velkýho. Tak teďka máme štěstí, že máme ten náhozák. Ale co bude hodit? No, to se bude hodit. Nám stačilo i kotouče, máme jí 10 to. A když tak dělat zase někdo snad bude. No, v neděli, aby nebylo zavřený. Toho psa jim můžem prodat. Já si myslím, jo. Ty fajn, kolik myslíš, že to tak váží? Víš? Nevím. Já jsem třeba 15-20 kg. Jo, no to je pěkný. Ustáme to. Jako tady ty týpci, co sem chodí, nemohli nic najít, tyjo, jako. Tady jsme jak A dlouho? tak jestli chytají s takovým jako má Mára magnetem, víš? Ne, bych řekl, že budou mít silnější, Říká, že má jako. nějakou tu půl tunu, ne? Takový. Jo, taky no, říkal. Tyjo, no. Slušně klouže. Všechno obrat, no. Tak. Ale ten tam není dlouho. Ten tam není dlouho a Co? to katička. Vypadá jako ty nějaký mini špízy, jo. Máš to? Jo, máš, už tam počkej, já jsem hejbu. Tati, můžu si vzít tyhle rukavice? Jo, můžeš. Jo, hejbu s tím. Já to nemám. To máš? Jo. Já mám. Kde to je? Jsem tady, hele, takhle. Jdi trošičku doprava. No, uvidíme. Mám. Super, tak jdem pomalu. Jo. OK. Tak už to mám. OK. To je docela těžký. Já chytat jsem. Já taky, ale to je hodně těžký, jo. Marečku, ať se nespojíme, opatrně. Ale důležité, že to můžeme pouštět jako rovně dolů. Tak já to mám. Zkusím zahejbat. Pořádně chytne, tak. Aha, 3, 2, 1. Já kloužu. Ne, já jsem to. Já držím. No ty vole, ne, no s tou se verbou tát, ty vole. Okay. Je takový lák. Tak 3, 2, 1. Hej, to vypadá, kdyby teď někdo koupil lák. A teď jsme se spojili, vole. Pavouček! Ahoj, pavoučku! OK. Co to je? Dneska jdou plná plavky, ne? Jo, Pavouček je tvý pocikouka! Tady pocikouka, to No. pavouček. jo, malinký. Hezký, pavouček. Ale víš, že jsem tím autem nesedl, ale když to jde, teď nesedl. To je kousek, no jo, ale No, zase si budeme muset na toho rodlika, jakýho skládacího aspoň. Taký byl. držíš? Jo. Já radši ho položíme, no, to je takový. Tvoje jsou klíbu, nebo? Jo? Jo. OK, počkej. Pozor. No, z téhle strany. Tak. Autko by jsem ulovil. Ale mám. Jako fakt. Jo. A to nebude tak velký, ale to zvládnu. To je, jo. To není velký. To je malý věc, nebo jako malý, jako to asi nějaký kilometr bude, ale není to nic. Jo, to je fakt malý. To je kolík. Vypadá to jako obří paklíč. Nočíš kelík. Jo, to je? To je kříž, námořnický. Ne, ne. Jste nás srandu ho. To máš jako, že takhle a tam dáš trubku a jak to utáhneš to k trubce. Ale tady jsem viděl někde, kde byl závit. A hodin. To je kořen k tomu. Do té vody. Myslím, že to asi ani mít nemusíme, to je docela čistý. Jo. Pláchnu tak. No to je ještě vidět závit. Matka. Máme závit a tím se takhle stahuje k té Aha. trubce. Hezký. Taky víš, co chci vyzkoušet? No, Polož mi to někam.
Jak si vyzkoušel, jestli by jsem to mohl utáhnout. No, počkat. Tak to tak utáhnu. Ne, ten magnet vůbec magnetický. Jako je, ale hrozně málo. Má problém s tou rzí, že jo? Aha, hodně velký, no. Jak je hodně málo magnetu. A víš co, jestli si s tím vyděláme dost peněz, tak ti koupím nějaký silnější. Tak jo. Jo? To bylo od věci, no. No, pomoc mu s tím vytáhnout můžeme vždycky, že? No jasný. Koupil jakou dá nějakou 500. No, tak víš co, to byl jenom experiment s Temu, No jasný. takže jo. Experiment, který nevyšel. No, Mareček musí dát peníze, jo. Chci chytit tohle, co bylo tady. Jako jsou strašně hezký, ale nechtěl bych ho asi. Jsou moc jakoby náročný. Mám? Je taky dál co zhruba. Jo, to mi to spadlo. To byl šutr a otočil jsem ho. Ne, nic tam mám. To bylo, pozor. To je šroupat k jiný matce. Ten leží. Tak se dělo. A jo, To je hřebík, ale. takže bych jenom hodně o to. Aha. Jo, ale to je pěknej docela. Ty už tam je pěkný. Počkej, Máro, co děláš? Proč mi to bereš? Já zkusím nahodit tvůj magnet. Zkus to, ale nespaní tam, stojí si na laně. Tam ten magnet sám o sobě je docela těžký. Aha. 2,5 kg skoro, no. To má. No, nevím, kolik tak musíme mít 5 kg. Magnet? No, Ne, 2,5 kg by měl mít. to mě říkají, to dá lehčí jak ta flexa. Jo, to je pěkný bodák. Na upíry, jo. Ne, ale i docela jako pěkný sleduju. Jsem nahodil a byl. Ale já dokonce mám k tomu ještě 2 podložky. Pozor. Co to máš? Nevím. Já jsem to nahodila. Já jsem ty to má vyhodil. rád. To je podložka, ale. Myslíš? No, bez tak. Nějaká velká. Tak já tohle pro obudu musím být strašně dobrý. To jo, hele, něco mám. A je to velký. Je to v bahně. A je to... A bude to sakra těžký, jo, asi. A kde tam zhruba máš? Ve vodě. Tak je tam. Pozor. Nic tam, takhle. Tak pojď směrem jakoby... Pozor, Marečku, ke mně. Se chytneš. Myslím, že to je ta trubka? To ne, to bude asi něco většího. Tak víme, že ta trubka taky se dá docela velká. A ona nebyla docela velká. Smí být u toho už. Cítím, jak vytáhneš magnet, jo. Ne, to jsou provazy, se na kříži. Dílek, ne? Marečku, ať se nespůjde, fakt. Ježiš, je to sklouzlo. Takže... Já vím, kdyby si chtěl pomoct, ale ten magnet by nám nepomohl, víš? Ještě znáš, že když mají moc rychlej, že mají trošku větší sílu. Tak ono, ale Pozor. podívej. Zlatá cihlička, ale. Ne, to je železný, to je normálně. To je právě železný. Fingovat? No, to by mohl být, ne? Tvarově. No to to si kůž, to je železo. Zpracovaný. To bylo moc dlouhý do toho mého moderného auta. Kdybych chtěl tak tu dodávku, tam by se to možná vešlo. No, tam určitě. určitě. Brácha má dodávku, ale nechodí znovu. No, těžko. Tak jo. Můžem? Okay. 3, 2, 1, hop. Ty vole, ne, kámo. 3, 2, 1. Ty vole. Tohle, myslím, že bude asi největší úlovek. Tak, teď jsem... Jo. Jo, mám to. 3, 2, 1. OK, tak. Jdeme. 3, 2, 1. Ty vole. To si kokot. A prostě znáš, že se moc neblížíme.
hladině. Ty, počkej. 3, 2, 1, teď. Tak, jo, už to máme. 3, Tak se. 3, 2, 1. Co by to chtělo? Oni jsou tam dvě spojený k sobě. To těšíme. To je celý sloupek. Taková. Hlavně jak to vytáhneme. To teda? Jo. Počkej, tak to dotáhneme k plotu, přivážeme to k plotu a pak to chytneme rukama. Jo. Počkej, to ještě kousek povytáhnout, jo? Jdem. 3, 2. Počkej. Ne, no, to je hrozně. To je fakt celý ten. Aha. Tak, to bych přivázat. Tak, počkej, jak na to stoupnu, abys první. Jo. Dobrá. Když máte tolik sil, po ránu budeme rádi. Jež tady. Také podlezeš, děkuju. Jo. A či tady ještě jde paní. Pardon. Pohodě. Vydrží ten tým magnetský. Tady. Tak. Nějaký 4 metrů. Ta hloubka jako... Ty bys zkusit ten můj a jak vytáhnu to. To už je to, jo, jsou to tamhle ty 200 už vytáhne a to nastaví do sebe. Aha. Je to podpírá náplavku, takže to asi bude ještě ze strany náplavky, myslíme. No. Toho, ten, KFC klávíček. Tak. No, já bych asi klidně nemohl dál navěl. Nebo to s rukama. Už jsme docela vysoko. Jako můžeme ještě s rukama. To je fakt dlouhý, to Jo, má, to je to má dlouhý, metr. A teď je dobrý, teď to budeme mít takhle podélně, ale když se nám to bude to... Zkusíme rukama nebo navijákem. Ještě půjdeme navijákem, ten kus. To dostaneme. Jo, když tak proběhněte, ať Jo, v pohodě, to já on tady bude na dlouho, tak abyste tady nečekali ještě půl hodiny. Co to jít? Opatrně. Vy s magnetem to... Ale tady něco lověj, bože. Magnetem lovíme, má pravdu. Tady lovíme železo. Tak vidíte, no jo, no, tak aby to se... Jo, určitě. Pardon. Ne. Tak 10 cm. Jo? Ne, dobrý, tak pojďte kouknout. Si kouknu, ona to není tak hrozný, ona je to jedna dlouhá, ale tam jenom kousek a toho kousku bych využil, že bych tam protáhl to lano. Jo. Ale to je stejně pořádný. Je to blázenec, no. Za ně rozřežeme, ty vole. Blbě, ale říznem to. Tak jo, tak si trošku naviju. Já bych teď trochu popřemýšlel. Já bych možná vzal druhý konec toho lana a protáhl ho tam rovnou. A když to spadne, Teďka. no protože když to dáme teď a spadne nám to, jak už to máme napevno přidělaný a můžeme táhnout lanem. To jo, ale ještě se jako dostaneme, to jako... Já sám potopím. Už se koukám. Já jsem na mikinu, já si tam strčím ruce. A já zase nechci riskovat, že nám to zase spadne. No tak chápu, ale... Pozor, cyklisti. Jej. No asi budete muset stejit, se omlouváme, ale... Tak 20 minut asi ne. Pojď na stranu mořičku. Nestoj u toho lana, jsem ti říkal. Už tam se stojíš. To dobrý je, že ten jeden magnet to udrží. To je dobře, no. Já to jenom tak jako... Pardon. Já jsem dáme ten oranžový, ne? Ale ono to nebude jak hrozný. Takže koukej. Jo.
No, to je celý jenom tadyhle, ale tamhle je to normálně tak klasický účko. Že ono, by ho stačilo tamhle tou stranou vytáhnout sem. Já bych to snad radši spojil. Jo, to asi může. Hele, co kdybych přines ten grappling hook, vole? A chytli to očko a ten... Spíš mě třeba drž za nohy. Tak jako dobře se. Máš to? A tam radši dvakrát. Jo. No, ty se naláčíš vlasy, víš? No. To je problém náš šampon s dlouhýma vlasama. Dobrý, no. Máš? Tak. To si mohl rovnou vytáhnout celý. Jo. Jasně, Máro. Vlastně nemáme co dělat, to vytáhnout ve dvou. Jsi tam dal to moje? Jo. Jo. Já tam nemám moc pevný úzel na tom oku. To Jako, je říct třetí. já Já myslím, nechtěl dávat to druhý, protože když ono to by zase bylo lepší tím, že přesně žádný, to je jedna. no tak snad to vydrží, no. Tak budu fakt nasranej, já nechám to tam už. Ale jedině bych to zkusil, Rukama? ne, ale přes tuhle stranu to zkusím vytáhnout. Že bychom, Já bych zkusil ještě kus tím, no mé nahoru rovně. by bylo by ten magnet posunout tuhle stranu a tenhle konec a vytáhnout to přes tenhle konec, ale... Prostě škubnout ještě trošku. Super. Tak. Do té traverzy, No. Máš, zkus to jakoby takhle zevnitř, pustit to. Tak, by mohla držet, ne, no. Tam je ta res, no, by tam chtěl obouchat, když se podíváš, jak to je obouchaný. Já to nekonečně nechat zimnout. Fuj, ta voda je studená. Je? Drží to? Nedrží, viď? Nechápu, prostě nemůžeš být to. Marečku, ono to má asi 100 kilo. Vem to Aha. a protáhni to máme jakoby tím očkem, abys tam udělal jakoby očko. Očkem, jako tam? Ne, v tom magnetu. Jako tady? Ne, jakoby tohle tudy má. Takže nějaké velký očko. Jakože bychom to kolem dokola, jo? No. No, táhni dal, no. Tak, a co myslíš, dobrý? Pardon. To si je určitě vem. Jo, a takhle to už půjde. To je pořádný kousek, no. Jsme udělali dobře, jsme koupili tu flexu. Takový velký No. železný. No, asi tak 1,20 m. Kolik to může mít? 100 kg, 150. No, docela dost. Nic příjemného na vytahování, už tady s tím pereme hodinu. A když to převedeš na hodinový plat, tak je to furt dobrý. Natáčíme. Stačíš? Jo. Můžu? A to mi teďka víc klání. Jak budeme táhnout? No. Asi to tohle lano? A tohle? Asi jo, aby jsme to dostali. Přes ten. Jo. Ty vlastně prostě to nám, jak mi to ufikne do koule. Je to vykrapátek nepříjemný. Jo. Prosím, drž. 3. A 1. Ty aha, tak teďka by se fakt hodil ten naviják. Ale tam ho Na tohle lano, jako myslím, víš? Kurva.
Je škoda, že to nemá žádnou díru. Počkej, jdeš to takhle? Jo? Je to Jo, možná. tady jsme na konci. To vlastně něco, co se mnou uděláš, to povolíš, jo? Jsme na konci, viď? Jo. Se hodil druhý ještě. Tak já se na to stoupnu, Na to? na tohle. Jo. A ty to zase přepneš. Myslíš? Stoupni ani na tohle. Můžeš? Tak, dej mi hodinu, jestli tady rozvážu. Je to blbě, má ty dvě pojistky, no. Aha, Tenhle tohle, viď? A na uděláš točko a na mě uděláš úzák. Jo, jo, akorát. Tak, a to přesně. Když taky to To já jsem s tím neudělal, že? Já jsem tam nejdřív provlík. krásně. Si to udrží jeden? Jo, takhle ty já nevím. Je to dost krásné. A možná to bude trapný, ať ti na to. Jak vydrž se ho rukou to láno. Ještě nějaký adaptát na vrtačku. Ty jo, jsem to... Tak jo. Víš, tak pojďte, jestli to, ať vás nedržíme, my tady budeme ještě na pár minut mít. Děkujeme. Omlouváme se. Jak to vypadá? My jsme kousek padli, jak jsme tady natávali. Tam bych nestál, takhle pod tím ladem. Jo, určitě, pardon. Těžký jak debil. Právě proto bych zkusil jakoby na šířku jako vykulit to ven. A nebo tady si to rukou. To je jaké nahoře. No, nevytáhneš, ale... No takhle. Co to sakra? Ty píčo. Co to je? Vypadá jako jaký extra očítko. Zaměřováš na zbraň, vole. My jsme to Pane, to je zaměřovač na protiletadlový střely, vole. tak to hned vychází něco. No a nechám to tady ještě vyhlíznu. Neurčitě to byla. Předpokládám váha tak 150 kg. No, Já. No, Kýbl. asi prof. Jo, kýbl. já bych to chýbla, jo. Ale já jako kýbl, aby jsme to umyli. Jo, jo. Tak, jdeme proces porcování. Co? Jo. Tak co? Jo, no to už to moc nedělá, ale mám tady pak dlouho. No, ještě, no. Patrně, no. Jako fakt hodně dlouho tady budeme. Ty jo, no. On to je tlustý jak prase, že jo?